Tak pojďme si ukázat, jak bude vypadat kompletní technika v jednom záběru, v jednom krátkém cvičení. První, čím budeme začínat, tak tady máme naše malé kužely na krátkou vzdálenost, jde nám o správné zavlíkání míčku za kužely. Myslete si na to, že se jenom nahýbáte, ale jdete mezi kužely, tak aby bylo vidět, že děláte krásné osmičky, přitahujete se míč k sobě, hodně pracuje horní ruka. Takže jdete jednou rukou, pouštíte do slabé strany, na silné straně držíte oběma rukama. Zavleču míček a v tom okamžiku, když jsem prošel krátký, tak se dávám do pohybu. Chceme opravdu běh, aby to nebyla chůze, ale chceme se rozběhnout. Máme na to na ploše 5 kuželů, ty nám budou představovat protihráče. K protihráči se nesmíte přiblížit s míčkem a chráníte si vlastním tělem, vlastníma nohama ten míček. Takže když jdeme kolem kuželu, míček je vždycky zvenku, snažíme se jít, pokud ho máme na slabé straně, tak klidně jednou rukou, to mě nevadí, na silné straně, schovaný za tělem, tak aby nám ten protihráč do toho míčku nemohl a nevzal nám ho. Takže mezi kužely, když probíháme, tak se snažte zrychlit a když budeme u kuželu, klidně můžete použít svalový krok, zpomalíme, krásně se kolem kuželu otočíme. Snažte se ten kužel neboli toho protihráče mít vždycky na boku, netočte se k němu záry. Takže jednoduše proběhneme. Dostáváme se k žíněnce a snažíme se dát krásnou citovou přihrávku přes žíněnku. Cokoliv si tam vymyslíte, nějakou překážku, důležité je, aby jsme jemnou přihrávkou přehráli tu žíněnku na druhou stranu. Nachystáme se, žabička, která nám přehodí žíněnku. Pak se dostanete do polohy, kdy máme tamhle nachystanou lavičku, já použiju lavičku místo spoluhráče. Já si o tu lavičku přihraju, když budete mít kamoše, který vám přihraje zpátky, o to je to lepší. Takže já si přihraju o lavičku a bude to o tom, abyste pěkně přihráli po zemi a abyste uměli přihrávku převzít. V tom okamžiku převzetí rychle rovnou z převzetí budeme střílet nebo přihrávat směrem na bránu. Bude taková rychlá střela z první. Důležité je, aby jsme do míčku nebouchli, aby to bylo pěkně stlumeno a zase vystřelilo na bránu. Takže takhle nějak. Nahraju si. Ještě jednou ukážu. Nahraju si. Zpracuju. Pak můžu vzít ještě jeden míček a bude maximální tvrdost střely, že se nachystám, snížím. Vystřelím na bránu s maximální intenzitou a s nakročením. Zadržuju dozadu. Super. Pojďme si to projít celé v rychlosti. Jednu jízdu ukážu tak, jak by to mohlo být. Nebo mohli byste se k tomu přiblížit, aspoň přibližně takhle. Pojďme na to. Míček si tady nechám.
Tak, hotovo. Máme celou zápočtovou jízdu. Vy víte, jak na to. Trénujte jednotlivé části zvlášť. Nesnažte se jít k tomu složitějšímu, když nezvládneme to jednodušší. Doporučuji hodně strávit času u manipulace s míčkem. Až budete míček dobře ovládat, můžete se dostat do přihrávek, po případě do střely. Až to všechno bude fungovat, tak dáme celou zápočtovou jízdu. Tak, těším se, až se uvidíme u zápočtu, nebo když mi pošlete vaše zápočtové videa.